No, já to budu zítra s telefonem a v pátek, ale třeba někomu sobě. Myslím, že bych pak v pátek. No, vlastně ve tři bys myslí. A já jsem měla být pro klíč a pro thank you.
Mám. To moc jednou prosila. Cukr, to jsem se si ještě počkat. Mám takový den. Zašmíříme nějakou troška vody. A myslím si, že to není nemusela být nutná. A hlavně... To je